Ahoj všichni, dobré, no tentokrát spíš poledne. Dneska už jsem měla jednu schůzku, která byla s paní z České televize a kdyby vyšlo to, o čem jsme se bavili, tak si myslím, že by to bylo úplně super a máte se na co těšit. Teďka jsem byla na obědě v Soup in the City, dala jsem si dýňovou polívku a vyrážím na další schůzku. Tak mám po schůzce a dortíku a teďka jdu do King's Court hotelu, kde je setkání s L'Orealem a se Celeste Buckingham, tak jsem zvědavá, jaká bude. Doufám, že budu mít příležitost vám ji natočit a ukázat a že tam budou nějaký blogerky, aby jsme se zase viděli, pokecali a tak. Ty akce jsou většinou fakt super. Tak jsem zvědavá. Ok, jdeme si jít vybr nějakou. To je teda hrozně vtipný. Můžeš se jít i dolů potom, to nevíc. Aha. Ale asi je lepší, když vlastně nic nenamalovat, ne? To je jo, no. Odsunulo asi určitě, asi nárky na bradě, tak to je. Ono to funguje i takhle. Jako nesmíte tím obličejem moc mlet, ono to má asi 64 sekundy, že vás to mělo sejmout, ale teď můžete se hýbat moc rychle. Čipný. No toto. No to je nějaká strašná politická, nevím kolik je. To je vtipný. Je téhle to? To je moc světlo. No, to hej. Ale nejlepší. Počkej. A nejlepší jako že no, toto se mi bude páčit. Aha. Zle. Tak co myslíte, měla bych jít do světlejší blondýnky? Píše, že má šetrný složení a že je semi, co to říká, semi permanentní? No, prostě jenom takový přelet. Tak dejte vědět, co si o to myslíte. Tak, Celeste byla strašně milá. Celá akce byla úplně skvělá, bylo tam spoustu blogerek, takže jsme si konečně měli zase možnost popovídat. A měli jsme možnost vyzkoušet i produkty. Holky zkoušely různé barvy, nebo vzali si je domů, že je vyzkoušej. Já jsem přemýšlela trošku o světlejší blond, ale nakonec jsem ji tam nechala. Říkala jsem si, že si nebudu kazit své vlasy. Takže i když jsem ve videu říkala, ať hlasujete, jestli chcete, abych se obarvila nebo ne, tak máte smůlu. Ne, dělám si srandu. Ale nechci si něčit vlasy, i když ta barva má být hodně šetrná a má být vlastně jako přeliv, tak si ještě nechci barvit. A teďka jdu se Silvou na kafe. A nás už čeká jenom večeřek a vám přejeme dobrou noc. Dobrou. Dobrou.